Do Vánoc nám zbývá přesně měsíc a VGčko nám tradičně ve svém prvním vánočním videu odhaluje letošní celebritu, kterou je Vinny Jones. A zde můžete vidět Vinnyho reakci, když se mu QB snaží vysvětlit, proč na každý metku je nutností používat CVS a wayfuk. Každopádně, pokud jste to video ještě neviděli, tak vám doporučuji to napravit, protože je to jedna z těch věcí, kterou Wargaming opravdu umí. Tyhle krátké filmy, co dělají, tak jsou vždycky naprostá topka. Je vidět, že do tohohle jde spousta financí a i nějaká ta snaha. A co se týče Vinnyho Jonese, jakožto letošního ambasadora pro vánoční event, tak se musím přiznat, že jsem si ho musel vygooglit, protože jsem opravdu netušil, o koho se jedná. Je to teda herec a bývalý fotbalista, a nebudu skrývat, že jsem poněkud zklamaný, protože dřív jsme měli mnohem zvučnější jména, Chuck Norris, Arnold Schwarze, slovo N, Mila Jovovič. to byli všechno velmi známí lidi, tohle ne až tolik, ale zase na druhou stranu, koukal jsem na komentáře, ať už pod tím videem od VG, tak u jiných tvůrců, tak lidi byli vesmě spokojení, ty, co ho znají, tak říkají, že to je dobrá volba, takže uvidíme, zda, se Wargaming trefil dobře. Schválně jsem se podíval i na ČSFD, abych zjistil, v čem vlastně Vinny Jones hrál. A hrál v opravdu velké množství filmů, značně pochybné kvality. Tohle rozhodně nebudou ty nejlepší projekty, kterých se kdy v životě zúčastnil. A uvidíme, jestli do toho připočteme i World of Tanks. Tato si ještě musíme počkat, jak tenhle projekt dopadne. Ale co jsem četl, tak dobrý filmy, ve kterých ho můžete vidět, tak je například Zbalprachy a Vypadni nebo Podfuk což jsou dva filmy, které já jsem neviděl, za což mě určitě v komentech zase někdo vyhejtí. 60 sekund jsem viděl jako děcko a nemůžu říct, že bych si ho z toho pamatoval, z toho si pamatuju hlavně Mustanga. No, každopádně aspoň vím, na co se můžu před Vánocema podívat. A také byly odhaleny screenshoty z letošní vánoční garáže, které nám něco málo poodhalí. Vrací se Siegfriedová kočka, ta vám dala nějaký ty mise, je tady pes s šefí, kde jste mohli prostě vyhodit zbytečně nějaký ty goldy, protože proč ne, že jo? tam jste, mohli jste mu kupovat prostě hračky, pelíšek a takový, stálo to goldy a reálně vám to nic nedalo, jenom prostě ten pesta měl hezčí výbavu. Prostě taky dobrý způsob, jak z vás vytáhat nějaký goldíky, ale co bude určitě zajímavější, ale je to asi něco, s čím jsme tak nějak počítali, tak je to, jak si můžete všimnout, je tady opět ten hrací automat, ze kterého vám minulý rok mohl padnout objekt 283, neskutečně populární devítkový metko, že ano, a letos, co jsme zatím, nebo co jsem zatím viděl, i to bylo v jednom z minulých videí, tak letos by to pravděpodobně mohl být Peten 3, neboli ten M48A2 Peten. Uvidíme, jestli se to potvrdí. Jinak, co se týče vesničky jako takové, tak tady se žádný drastický změny nekonají, vypadá víceméně stejně jako loni a předloni. Takže ono, funguje to dobře, ta vesnice je pěkná, takže si myslím, že není nutný to tam nějak drasticky proměňovat. No ale teď už zpátky k tankům jako takovým. Rád bych opravil dvě věci z minulého videa. Jednu věc u Type 63, kde jsem zapomněl připsat ještě to, že se mu zlepšilo o 6 stupňů otáčení korby. Takže kromě výkonu na tunu a maximálky, tak se mu zlepšilo i otáčení, což znamená, že ta mobilita je ještě o něco lepší. A můj druhý rest se týká žetonu z Battle Passu. Původně jsem chybně tvrdil, že musíte využít před tím, než Battle Pass skončí, ale žetony vám vydrží až do 21. prosince, takže pokud jste to nestihli, tak nemusíte zoufat, pořád tam ty žetony máte, ale pokud to neuděláte do toho 21., tak se vám všechny ty žetony, co máte, konvertují na bony. V poměru jeden žeton je 100 bonů. No a nakonec se podíváme na nejnovější přírůstek na Supertest Type 3 Juno, což je poslední díl skládačky, který nám chyběl do nové linie japonských těžkých tanků a tato mašina disponuje 880mm kanónem, který dává za 230 alfa poškození, což je poněkud zvláštní downgrade oproti týru 5, který dává za 300. Samozřejmě je to vidět zase u jiných statistik, protože tenhle tank má docela solidní DPM skoro 1900, překonává tím například oba osmičkový tanky. Penetrace jsou takový lehce nadprůměrný 150 mm na základních APčkách a 218 mm na prémiových APCRkách. Je to poněkud značný skok, ale pokud se podíváte, tak u šestkových heavy je tohle docela běžný, že je tam dost velký rozdíl mezi základní a prémiovou penetrací. Pak tu máme H, který opět oproti té 5 jsou o něco horší. Pětka probije 53 mm, tady je to jenom 44 mm a dává to za 280. Takže na šestce ty 600 ty H nevypadají moc použitelně. Přesnost vypadá docela v cajku, 0,37 základní rozptyl a 2,3 desetiny sekundy aim time, rozhodně to patří mezi ty lepší heviny, 10 stupňů deprese, určitě vítaný prvek. A co se týče posádky, tak tady nám oproti pětce ubyl jeden radista, toho druhého. Pohyblivost opět vypadá nadprůměrně, přes 15 koní netonu s pravda ne úplně úžasnýma maximálkama, 35 dopředu a 12 dozadu, tady nám Junu spadá do absolutního průměru ale jak jsem říkal, s dobrým výkonem na tunu a otáčení korby i otáčení věže jsou rozhodně nadprůměrný. Odolnost 1050 HP, taky někde uprostřed, ale vypadá to, že pancíř nebude vypadat vůbec špatně, protože na Týru 6 mít 130 mm zepředu na korbě a 160 na věži, ještě s tím, že ta věž je takhle trochu do špice, tyhle ty plochy zepředu asi nebudou úplně jednoduše probíjet a kdo ví, kolik bude na mantletu reálně milimetrů. Pak máme ještě dohled, 360 metrů, opět docela nadprůměrná hodnota. Žádné další skriny zatím venku nejsou, takže na ty si musíte ještě chvíli počkat, ale co se Type 3 Junu jako takového týče, tak za mě je to rozhodně nadprůměrná šestková hevina, není nic v čem by vyloženě zaostával a naopak spíš má několik dobrých vlastností, solidní DPM, pancíř vypadá, že by mohl fungovat, ale tam je to ještě velká neznáma a rozhodně pohyblivost. To si myslím, že bude jedním z hlavních e, faktorů, nebo těch dobrých faktorů tohoto stroje. Ale tím úplně nejlepším faktorem pro tento kanál je, abyste hodili like na tohle video, odběr pokud nemáte a napište komentář, co říkáte na nový japonský tank a na Vinnyho Jonesa jakožto letošního ambasadora World of Tanks sváteční operace. To už bude ode mě každopádně pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, uvidíme se zase u dalšího videa, do té doby se mějte a čau.